podřídila, aby ještě vydržela, že opravdu záleží na tom jednom roce vlastně té celé její gymnastické kariéře a myslím si, že má to na dosah. No a je třeba dodat, že konec konců není to jenom otázka pro Moniku Míčkovou. Může se to podařit konec konců i dalším reprezentantkám. To by bylo jedině dobře. Viktoria Filanovská nám uzavírá finále z Kužely. V tom roce na Grand Prix v Brně obsadila Viktoria Filanovská právě z Kužely třetí místo a dělila se o ně s Margaritou Mamunovou. To se asi tedy dnes opakovat nebude. Její skladbu doprovázelo Bernard von Trio se svou kompozicí The Lord is Back. Je to zvláštní je vidět po sobě s Monikou, přece jen u Viktorie bych řekla, že nepracuje tolik ta vrchní část těla, ale zase provede silněji a pevněji ty obtížnostní prvky. Takže vlastně stejně ta sestava je výš hodnocena než u Moniky. Přitom u Moniky zase to vytváří ten dojem tomu, k čemu mají nebo měli ty nová pravidla směřovat, aby ta sestava měla nějaký příběh, aby měla nějaký tvar víc výrazu do těla a celá gymnastka.